odpovědí, na což, jak říkám já, Rusové odpovědi zcela logicky, rozmístěním raket v Kaliningradské oblasti, a ta spirála studené války začne. A to nepřinese nám, obyčejným lidem, nic dobrého. Z toho budou profitovat jenom koncerny výrobců zbraní a korporace, ale nám to nic nepřinese. Vzhledem k tomuto počasí já vám všem děkuji, protože v tomhletom vedru, v tomhletom šíleném počasí sem dojet znamená, že vy jste hrdinové a pro vás to je tak důležitá věc, jaká by měla být pro všechny ostatní lidi. A jenom dovolte, abych poděkoval i jenom bych vypíchl z těch vystupujících jméno pana Jana Černogurského ze Slovenska, to je bývalý místopředseda federální vlády, který... Děkujem. Který přestože měl na dnešek jiný program, tak mě zavolal a říkal, toto je tak důležitá věc, že si změním program a přijdem. Takže takhle bychom k tomu měli všichni přistupovat, protože to je opravdu zásadní věc. My se musíme ozvat, protože za nás to neudělají žádní politici, žádná média, je to jen na nás, na obyčejných lidech. Ano. A protože to počasí je takové, jaké je, tak se budeme snažit to prostě maximálně zkrátit, aby nikdo nezačal kolabovat. A já bych teda předal slovo Evě Novotné z iniciativy Ne základnám, kterou všichni znáte z té doby, když se tady bojovalo o to umístění radaru, a ta jejich organizace udělala mnoho výborné práce. Tak Eva Novotná. Vážení přátelé, krátkém vystoupení vystihnout tu šílenost dnešní doby je skoro nemožné. Přesto se o to pokusím. V čem je ta dnešní doba šílená? V mezinárodním pohledu by měla platit určitá pravidla. Tragikomické je, že je možné udržet platnost pravidel například ve fotbale, v hokeji, ale mezinárodní smlouvy jsou porušovány bez jakéhokoliv postihu. A buďme konkrétní, můžu citovat britský deník The Guardian. Zdá se, že Organizace spojených národů se chová jako klub bohatých a mocných, kteří ukazují prstem na rebelské skupiny a obskurní vojenské skupiny, ale přitom kryjí přestupky, které páchají jeho členské státy. Výsledek? Zbraně za miliardy pro vrahy 510 dětí. Konec citátu. Jsme ještě vůbec schopni vnímat tu hrůzu 510 mrtvých dětí? Koho z vás zde přítomných bere za srdce skutečnost, že na základě neexistujících zbraní hromadného ničení byl přepaden suverénní stát, zabito a povražděno na milion Iráčanů? Česká televize místo slov zabitých a povražděných používá výraz zahynulých. I na to jsme si zvykli. Rezignovali jsme na soucit a na lidské hodnoty. V tom je ta šílenost dnešní doby. Mrtví, miliony mrtvých nás nepřivádí k zoufalství, nepláčeme, nevoláme po spravedlnosti. Zabíjení, vraždy, násilí, vyhrožování, zastrašování se stalo normou a samozřejmostí. Jsme systematicky obludnou mediokracií připravováni a co víc, jsme již připraveni na další a větší válečný konflikt v Evropě. Je třeba si uvědomit, že za každým válečným utrpením a zabíjením, za vraždami, stojí člověk, politik, velitel ozbrojené složky. Připomeňme tady statečnost a odvahu doktora Marka Obrtela, který vrátil vyznamenání, a občanům, občanům České republiky a panu Stropnickému, a zcela vědomě vynechávám označení ministr obrany, sdělil, že NATO je zločinecká organizace. Haló! Pryč NATO! Pryč NATO!
Nebudeme posuzovat kroky jednotlivých států, výroky jejich hlav, popřípadě jejich geopolitické, strategické, vlivové a mocenské cíle. Někdo by to mohl doplnit slovy, že ani nemůžeme, s odvoláním na některý článek OSN nebo Rady bezpečnosti OSN, či malost co do velikosti, nebo ještě horší, bezvýznamnost našeho státu. To je základní omyl. Možnosti, které máme k ovlivnění průběhu dalších let, jsou následující. Žádnému politikovi, zákonodárci, premiérovi, ministrovi vlády, náčelníkovi generálního štábu České republiky nedali občané České republiky mandát, a dovolím se zopakovat ještě jednou, mandát, aby nás zatahoval do eskalace napětí, hrozby silou, na spolupráci na válečných konfliktech, uplatňování mocenské politiky Spojených států amerických anebo jiných států. 25 let se systémově rozmisťují americké základny, často vydávané za základny NATO, ve státech sousedících s hranicí Ruské federace. Odůvodnění rozšiřování NATO hraničí s idiocií, protože zní proti agresivní politice Ruské federace. Zbrojní analytik Martin Koller upozornil, že konvenční síly aliance 4x převyšují vojenské síly Ruské federace. Kdo koho tedy ohrožuje? Co bychom mohli nebo spíš měli ovlivnit a na co máme sílu? Za prvé, požadovat, aby vrcholní představitelé České republiky, prezident, premiér, ministr zahraničních věcí, ministr obrany, odmítli cíle evropského velení ozbrojených sil USA v Evropě a jejich tvrzení. Rusko provokuje naše spojence a partnery v různých regionech. Je to globální problém, který vyžaduje globální reakci. A aby odmítli posilování strategických zájmů USA v Evropě. To je skutečný a ne smyšlený globální problém. Protestujeme, že vláda nemá k jednání na summitu ve Varšavě mandát poslanecké sněmovny České republiky. Zase je to o nás bez nás. Požadujeme, aby vrcholní představitelé České republiky nepodpořili zájem vybudování dvou nových regionálních velitelství na Slovensku a v Maďarsku. Za třetí, legitimnost těchto požadavků chceme, aby podpořilo hlasování v poslanecké sněmovně České republiky, a to na mimořádné schůzi. Za čtvrté, zahájit mírovou cestu okamžitým zmražením zbrojních výdajů. Za páté, zahájení rozhovorů mezi státy Evropy. Belgie, Bulharsko, Česká republika, Dánsko, Estonsko, Finsko, Francie, Chorvatsko, Irsko, Itálie, Kypr, Litva, Lotyšsko, Lucembursko, Maďarsko, Malta, Německo, Nizozemsko, Polsko, Portugalsko, Rakousko, Rumunsko, Ruská federace, Řecko, Slovensko, Slovinsko, Spojené království, Španělsko, Švédsko k vytvoření společné bezpečnostní struktury v Evropě. A konečně za poslední, zákonodárce podporující eskalaci násilí, nenávist a nesmyslná a nedoložená tvrzení nevolit. Tak děkujeme Evě Novotné z hnutí NE základny, a než přijde na řadu další řečník, tak hoši s takovými krásnými tričky, na nich je, uvidíte, co? Přeškrtnu to na to, na slovo na to a další slova, která se nám nelíbí, tak vám rozdají právě symboly na to. Prosím vás, neodmítejte je, protože je to součást takového happeningu neboli taškařice, která bude na závěr. Takže ne, abyste je s nimi příliš mávali, protože jinak by ten náš celý mitik vypadal, že je na podporu na to, což rozhodně není, ale takže hoši je to rozdají, a teď zvu na řečniště pana doktora Ivana Davida, bývalého ministra zdravotnictví a předsedu a vydavatele Nové republiky. Já zdravím občany, kteří mají odvahu. Odvahou nemyslím vystavit se slunci na Václavském náměstí. Míním odvahu samostatně myslet a samostatně jednat. Zeptejte se vašich přátel, sousedů, kolegů zaměstnání, příbuzných, jestli chtějí válku. Řeknou vám, že ji nechtějí.
ať se lidé naučí říkat ne. Ať se naučí říkat ne, přesto, že se nás třeba nikdo na nic neptá. Naučme se vynucovat si odpovědi na naše otázky, protože oni se musí zodpovídat nám, ne my jim. Referendum o Brexitu ukázalo, že oni nejsou všemocní i s celou jejich propagandou. Možná se nám bude zdát, že to nějak nesouvisí s otázkou míru, ale já bych připomněl jiné referendum. Jednalo se o parlamentní volby v Británii v roce 1945. Tehdy ani tak nezvítězil labourista Attlee nad konzervativcem Churchillem, ale zvítězili občané Británie, kteří odmítli pokračování války. A jak nyní archivy ukazují, opravdu se připravovala třetí světová válka. Nyní jsme sjednoceni i bez Hitlera pod vedením Německa a Německo je 70 let okupovaná země Spojenými státy. Ano, máme v Evropě dočasně rozmístěná americká vojska. Evropská unie, to je také NATO a Severoatlantický pakt, to je příprava na válku. Představitelé našeho státu říkají, jsou to naši spojenci a mají pravdu, jsou to jejich spojenci. Naše armáda je ve skutečnosti jejich. Nebránila by nás, ostatně je vycvičena na boj v poušti. Mají nás rádi. Jak kdysi napsal Gabriel Laub, kočka nijak nepřehání, když tvrdí, že má ráda myši. Prý nás chtějí chránit, ale víme, že mafiáni také nabízejí ochranu, dokud jim budeme platit. Nebojme se mluvit o nepřátelích. Otevřeně. Nepřátelé jsou ti, kteří nám vědomě škodí. Už dlouho nebyly evropské národy reprezentovány svými nepřáteli, tak jako je tomu dnes. Naši nepřátelé v čele státu vyjednávají za našimi zády smlouvu o transatlantickém partnerství. Proč tajně, když údajně má být pro nás tak výhodná? Místo výboru pro neamerickou činnost, který kdysi ve Spojených státech v 50. letech projednával lidi, kteří mysleli jinak, tvoří dnes jakési výbory pro neevropskou činnost. U nás se to jmenuje Evropské hodnoty. A když je tak poslouchám, mám za to, že největší evropskou hodnotou je cenzura, hned po ní tupost a největším nebezpečím pro Evropu je demokracie. Pryč na to! Oni nás vlčou do otroctví a oni připravují válku. V generálu Pavlovi vidím talentovaného plukovníka Emanuela Moravce, člena protektorátní vlády, který také kdysi tvrdil, že největším nebezpečím je Rusko. Jenže Rusko nemá motiv ke zločinu války. Na rozdíl od západní Evropy má suroviny a obrovské možnosti rozvoje, nepotřebuje vlastnit Evropu s jejím stagnujícím hospodářstvím. Chce s ní obchodovat, ale oni nechtějí nakupovat ruské suroviny. Oni je chtějí prodávat. Připravují ozbrojenou loupež a genocidu. Polní maršál vévoda z Wellingtonu, který vedl vítěznou bitvu proti Napoleonovi u Waterloo, proslul výrokem, že nejhorší po prohrané válce je válka vyhraná. V příští válce bychom zcela určitě nebyli na straně vítězů.
příští světová válka by měla jenom poražené. Moderní války jsou stále více genocidami. Genocida je mezinárodně uznávána jako největší zločin, i když stíháni jsou jenom ti, kteří nepatří k americkým přátelům. Ve skutečnosti největším zločinem je válka. Válka je zločin, který by měl být trestný už ve stádiu přípravy. Oni, stejně jako Hitler, spoléhají na to, že vítěze nikdo nesoudí. Hitler tehdy nezvítězil, ale jeho duch stále obchází svět. My nechceme vyhrát válku, my chceme vyhrát mír. Tak děkujeme panu doktoru Ivanu Davidovi a teďka velice krátce promluví Ondřej Kazik z Českého mírového hnutí. Děkuji za slovo. Dobrý den, vážení přátelé. Rád bych pozdravil velice krátce toto dnešní shromáždění jménem Českého mírového hnutí, které je členskou organizací Světové rady míru v České republice. Právě Světová rada míru zahájila před několika měsíci celoevropskou kampaň s názvem Ano míru, ne NATO. V té Světová rada míru jasně konstatuje, že právě Severoatlantický pakt NATO je dnes hlavní hrozbou pro mír v Evropě a ve světě. Dovolte mi využít této příležitosti tlumočení apelu Světové rady míru pro všechny organizace a aktivisty v Evropě, kteří obhajují věc míru, aby podporovali akce proti NATO za rozpuštění tohoto politicko-vojenského bloku a za právo každého národa se rozhodnout, aby jeho země vystoupila z této agresivní a imperialistické organizace. Ano! Jsem rád, že kampaň Světové rady míru má ohlas i v České republice. Svědčí o tom nejen naše dnešní shromáždění, ale i mírové setkání, které jsme právě pod heslem Ano míru, ne NATO, úspěšně společně uspořádali před 2 týdny v hlavním jednacím sále magistrátu hlavního města Prahy. Tehdy jsme za to sklidili neskutečná osočení ze strany pravicových radních a zastupitelů, kteří se neštítili nazývat účastníky tohoto mírového setkání pátou kolonou či nebezpečím pro obranu a bezpečnost České republiky. Jsem rád, že jsme se nenechali zastrašit. Důkazem toho je i dnešní shromáždění či připravované vyslání české delegace na protestní aktivity, které v Polsku v příštích dnech v souvislosti s varšavským summitem NATO bude organizovat právě Světová rada míru. Závěrem bych rád jménem Českého mírového hnutí ocenil všechny, kteří se dnes sešli na tomto shromáždění, stejně jako i další, kteří se aktivně zapojují do činnosti proti NATO, imperialismu a válce. Děkuji vám. Ať žije mír! Tak děkuji Ondřeji Kazíkovi z Českého mírového hnutí a teďka se spojíme s panem režisérem Zdeňkem Troškou a to, že on tady vystoupí, je důkazem toho, že tahle ta demonstrace a ty naše aktivity, to není záležitost, tak jak si myslí Jakub Janda z think tanku Evropské hodnoty nějakých lidí na okraji společnosti. To hnutí proti válce, proti tomu nesmyslnému eskalování je čím dál tím širší. Je odleva doprava a jsou tam i lidé z kultury a to, že promluví nejpopulárnější český režisér, je toho důkazem. Takže Zdeněk Troška, propojíme ho přes mikrofon. Děkujem. Na Václavském Václaváku, jak se říká, mě mrzí, že tam nemůžu být s vámi, ale aspoň takto krátce po telefonu vás srdečně zdravím a připojuju se k vám v protestu proti nesmyslnému zbytečnému zbrojení směřujícímu k válečnému konfliktu v Evropě a chystanému ze strany NATO a podporovaném zájmy USA. To všichni víme, jak to funguje. Stejně jako proti nesmyslnému oblbování lidí, nesmysly jak z Bruselu, tak bohužel i z mnohých našich médií. Nesmíme zmalomyslnět, naopak zachovat si svůj zdravý selský rozum a postavit se rázně proti lži a umělému a záměrnému rozeštvávání naší společnosti. Musíme si vzít vzor z našich sousedů, Slováků, Maďarů, Poláků a říct své jasné ne v protektorátní politice šéfů EU a NATO.
já si myslím, že každý normální člověk, který normálně a zdravý myslí, řekne ne zbrojení a ne válce. Musíme udělat proto všechno, aby zachovali Evropu v míru, bez válečného konfliktu, jakéhokoliv. Stačí, když je už půlka světa válkami rozvrácená a zničená, kdy miliony lidí jsou dohnaní k zoufalství a beznaději a nesmíme dopustit, aby za každou cenu jsme dopadli stejně. Přátelé, držme si palce, hlas k hlasu, a bude nás konečně slyšet. Ještě jednou vás všechny pozdravím, přeju vám krásné léto a nezapomeňte na svoji vlasteneckou povinnost říct ne všem, kteří nás chtějí škodit. Bájte jich troška. Děkujeme Zdeňkovi Troškovi, protože myslím si, že je to od něj veliká občanská odvaha. Takový bychom měli být všichni. A teďka velice krátce promluví Martin Zapletal, to je novodobý válečný veterán, kterého možná znáte z internetu, což je člověk, který dokonce trojnásobně části svého těla zastavil konvoj NATO. Jistě všichni víte, jakou části. Dovolím si vás oslovit, bratři a sestry. Ještě jednou řeknu, vy jste zástupci těch občanů, nikoliv ovčanů, kteří jste dnes přišli. Přišli jste projevit svoji vůli a svůj zájem. Zájem, aby na světě nebyly války. Zájem, aby jsme všichni žili v míru. Já svým činem jsem se odhodlal postavit za ty z nás, kteří máme tento zájem. Doufám, že jsem projevil svoji občanskou odvahu. A věřím, že nebudu jediný, kdo se v současné době i ve velice blízké budoucnosti jakkoliv občansky projeví. Jste občané, ne ovce. Bratři a sestry, já vás zdravím. Takže děkujeme Martinovi a teďka bych prosil vzácnou návštěvu pána Jána Černogurského, bývalého prvního místopředsedu nebo místopředsedu první federální vlády po roce 89, současně slovenského politika a možná, že jsem to už zmiňoval. Pan Černogurský, přestože na dnešní den měl úplně jiný program, tak řekl, že to je tak zásadní věc, že do té Prahy přijede, takže potlesk pro pana Jána Černogurského. Vážení občania, milí priatelia, áno, je to zásadná vec. Knieža Václav často pozeral na zástupy z tohoto sedla a zástupy k nemu prichádzali, keď pociťovali pocit ohrozenia a potrebu zjednotenia sa. Dnes sme tu my, pretože aj my sme v ohrození, aj my sa potrebujeme zjednotiť. Sme v ohrození, pretože Spojené štáty obkolesujú Rusko základňami, nie s mečmi a s kópiami, ako má svätý Václav, ale s jadrovými zbraňami. Ani to nestačí. Oni by chceli, aby sme za nich bojovali my. Vytvárajú základne na našom území. Našich vojakov posielajú ešte bližšie k Rusku, takže keby sa stalo, že aj trebárs ľudským nedopatrením k niečomu dôjde, my všetci budeme obeťami. Má to aj iné formy. V Českej republike už bol vytvorený výbor na čelenie tzv. Ruskej propagande. Na Slovensku sa chystá taký. Mňa by zaujímalo, odkiaľ bude mať tento výbor beráterov. Či bude mať beráterov priamo z Washingtonu alebo len z Bruselu. Chcú, aby sme bojovali proti Rusom, ktorí vo vojne spolu s ďalšími národmi vtedajšieho Sovietskeho zväzu zničili 70% nemeckej armády. Keby nebolo zničených týchto 70% nemeckej armády, a opakujem, na východnom fronte je otázne, či by Nemecko bolo donútené ku bezpodmienečnej kapitulácii.
Áno, vojnu by prehralo, ale veľmi pravdepodobné by to bola dohovorená porážka, niečo ako po prvej svetovej vojne, a v takom prípade je otázne, či by naozaj všetko vrátili, a nás zaujíma napríklad, či by boli obnovené hranice Československa v predvojnovej podobe. Chcú, aby sme bojovali proti Rusku, ktoré v súčasnosti je najefektívnejším bojovníkom proti terorizmu. Predsa v Sýrii Američania 2 roky bombardovali a Islamský štát stále postupoval. Rusi bombardovali pol roka a úplne zvrátili priebeh vojny. Američania nás zaplietli so svojím spojencom Tureckom, ktoré v podstate podporuje Islamský štát. Keď už Američania chcú bojovať, nech si bojujú sami, ale nech vedia, že v takom prípade ich budeme považovať za svojich nepriateľov a tak sa budeme ku ním správať. Najhoršie je, že Američania si vždy nájdú v našich končinách, a teraz myslím nie iba Českú republiku, ale minimálne strednú Európu, nejakých bláznov, ktorí robia za nich, za Američanov, špinavú prácu. Budem otvorený. Teraz je takým agentom Spojených štátov Merkelová. Merkelová nás zatiahla do dohody s Tureckom, kde zúri občianska vojna. Turecko pomáha Islamskému štátu. Turecko nás vydiera dohodou o utečencoch. Merkelová presadzuje dohodu TTIP, už bola spomenutá, ktorá, ak by bola prijatá, tak finančne zničí menšie štáty, vrátane Českej republiky, a o Slovensku ani nehovorím. Ale Merkelová aj najhlasnejšie kričí proti Rusku. Dúfajme, že Merkelová prehrá voľby v Nemecku a stratí sa z európskej politiky. Prišli sme sem, aby sme povedali rozhodné nie rinčaniu zbraňami a masírovaniu aj našich vojakov bližšie ku hraniciam Ruska. Nechceme byť x-tým bojiskom amerických bankárov. My sami vieme, kto sú naši nepriatelia, proti komu sa máme brániť, ako máme pripravovať našu armádu. Nepotrebujeme na to ani Washington, ani NATO. Áno! Briti nám dali tento týždeň dobrý a odvážny príklad rozhodovania o svojich záujmoch. Za 2 týždne sa zíde vo Varšave summit NATO. Majú tam prijať ďalšie stupňovanie zbrojenia. Odkazujeme im odtiaľto z Prahy. Nerobte to. Aj tak budete porazení. Vo svete krajinami, ktoré si nenechajú diktovať a neboja sa vás, a doma v našich krajinách vás porazí náš ľud a ľud vašich krajín. A pamätajte, ak by sa vám predsa podarilo rozpútať vojnu, prehráte ju a potom vás bude čakať nový norimberský proces. Priatelia, sme tu ľudia s rôznymi názormi. Bývali chartisti, súčasní komunisti. Svoje názory, rozdielne, často až protikladné, si ponechávame. Nevzdávame sa ničoho, za čo sme doteraz stáli. Ale vo veci mieru máme jeden názor všetci. A prišli sme sem, aby sme ho spoločne prejavili. Pretože
pri obrane mieru niet stranických alebo ideologických alebo iných rozdielov. Za mier musíme byť všetci. Je nás veľa a sme v rôznych krajinách. Všetci si to možno neuvedomujú, najmä nie tí, ktorí, povedzme, za dva týždne pôjdu do Varšavy. Ale rodí sa nový spoločenský poriadok. A vy, ktorí pôjdete do Varšavy, v tomto novom spoločenskom poriadku nebudete. Končím. Svätý Václav aj v tom novom spoločenskom poriadku bude, pretože vždy budú chvíle, keď ľudia prídu k nemu zjednotiť sa a načerpať síly. Tak, ako my dnes sme sem prišli. Ďakujem vám. Tak děkujeme panu Janu Černogorskému. Já si myslím, že nemám k tomu co dodat, že on řekl všechno tak, jak to cítíme. A dokladem toho, že v této situaci nemůžeme se dělit na levici a pravici, protože ta linie začíná být jasná. Ti, kteří chtějí válku a my, kteří odmítáme, a doufám, že nás je většina, dokladem toho bude, že po disidentovi Janu Černogorskému vystoupí předseda komunistické strany a místopředseda parlamentu České republiky, pan Vojtěch Filip. Děkuji. Já budu pokračovat v tom, co řekl pan doktor Černogorský. Ono opravdu, když jde o mír, jde o všechno. A já jsem přesvědčen, že ještě jeden projev tady byl poměrně krátký a zásadní, že nemůžeme být ovce a že musíme být občané této země a vyjádřit jasně svůj názor. Prosím, zopakujme si fakta. Jednoznačným faktem je, že Spojené státy americké mají ve světě více než 800 základen. Tyto základny se posunuly od roku 89 blíže k ruským hranicím, a to jak ze západu, tak z východu. Zopakujme si další fakt, že vojenská síla, která je nyní ve světě, může kdykoliv zničit celý svět, nikoliv jenom jeden kontinent. Zopakujme si ještě jednu věc, která je podstatná. Na první i druhé světové válce vydělali pouze Spojené státy americké a trpěla Evropa, protože Evropa byla válčiště. Já jsem přesvědčen, že nikdo z nás nechce, aby z Evropy bylo znovu válčiště. Pokud jde o samotný pakt NATO, víte, jak to bylo před rokem 1999? Víte, jak to bylo od roku 1992 a 3? Po roce 1990 bylo řečeno, že Česká republika nebude vstupovat do žádného vojenského paktu. Politici, kteří potom rozhodovali, si mysleli, že mohou v klidu obejít občany a vtáhli nás do toho paktu, který si říká obranný, ale je ve skutečnosti útočný. A s tím se nemůžeme smířit. Jestliže pan doktor Černogorský říkal o tom, že Britové ukázali v referendu, že rozhodují oni a ne politická reprezentace, tak si můžeme odpovědět, jakým způsobem můžeme odpovědět na to, že Česká republika, občané České republiky byli vtaženi do paktu NATO bez referenda, bez toho, aniž by se k tomu mohli vyjádřit. Já jsem přesvědčen, že jestli chceme vystoupit z tohoto paktu, je potřeba se obrátit na občany a oni nám odpoví. Klub komunistické strany Čech a Moravy předloží speciální zákon o referendu k vystoupení z tohoto paktu. Ještě jeden fakt si dovolím připomenout. Víte, když mluvíme o otázce míru a války, nejvíc řečí mají ti, kteří nejvíc zbrojí.
A já jsem přesvědčen, že ti, kteří chtějí opravdu mír, jednají o tom, jak snížit náklady na zbrojení, jak zlepšit sociální situaci občanů, jak ji zlepšit ve vlastní zemi, ale i na celém světě, aby nebyla provázena migračními vlnami, vlnami hladu a válek. A to je náš úkol, nikoli vzbrojit. Dovolte mi na závěr říct jednu jednoduchou věc. Jestliže chceme mír, jestliže chceme, aby nebyla válka, je potřeba se postavit proti plánům vojenského paktu NATO a vyzvat vládu České republiky, aby nepodporovala žádný krok, který by vedl k jakémusi kazubelí, čili k důvodu válce. Zatím byly překonány dva a ten třetí překonán být nemusí. Nejde jenom o Pobaltí, jde o Černé moře a o to, že tam budou jaderné ponorky s jadernými hlavicemi, budou tam těžké lodě, které mohou zvrátit i situaci, která tady po první světové válce nastala. To by nesmíme připustit, musíme také pro to něco říct a musíme požadovat po vládě, aby tam jela s mandátem jít k míru, nikoli k válce. Děkuji vám. Děkujeme panu předsedovi, místopředsedovi parlamentu Vojtěchu Filipovi za jeho slova a já si myslím, že to, o čem on mluvil, že my musíme požadovat, aby ta česká vláda jednala v zájmu nás, neboli v zájmu míru, tak to, že jsme sem přišli v tomhletom šíleném počasí, je prvním krokem. Doufám, že nás bude víc a že na tomhle tom neskončíme, protože my nesmíme na tom skončit, protože ta válka a to utrpení, které někteří lidé možná v Bruselu, možná ve Washingtonu chystají, tak to by bylo tak strašné, že stojí to za to stát tady v tomhletom vedru, protože jinak to prostě nejde. A teď už je naše akce se chýlí ke konci a promluví jako poslední řečník Lenka Procházková, chartistka a spisovatelka. Tak Lenka Procházková. Dobré žhavé poledne, milí přátelé. Říkají o mně, že jsem ta chartistka, která je celý život v opozici. Já bych to chtěla opravit. Já nejsem a nebyla jsem v opozici. Já jsem pořád na straně rozumu. Mám ráda svůj národ. A stojím-li na straně rozumu, stojím na straně mého národa. Stojím na straně českého národa, který vždy vítězil svou inteligencí. My jsme veliký národ, ne počtem, ale svou kulturou a vzdělaností. A jsme míru milovný národ. Já mám 3 děti, 1 vnučku. Ta vnučka si myslí, že svět je v pořádku a že člověk je na planetě proto, aby byl jejím hospodářem a aby pečoval o zvířata a krajinu. To přece je úloha člověka. Má pravdu ta moje vnučka. Tuto pravdu český národ vždy respektoval a řídil se jí. Vyznává ji i teď. V roce 1998 nás však upsala parta zločineckých politiků do válečného paktu NATO. Bez referenda, bez našeho souhlasu, bez souhlasu míru milovného národa. Tahle parta
násilně vtlačila náš míromilovný národ do cizí války za cizí zájmy. Nevím, jak mám své vnučce vysvětlit, že místo, abychom se o svou planetu starali, jsme se stali členem paktu, který soustavně válčí a ničí. Nebylo to mým přáním, ani přáním našeho národa. Přáním našeho národa byl vždy mír. Je tu dnes krásná atmosféra, mírumilovná atmosféra. Je vás tu hodně a cítím vaši touhu chtít pro ten mír něco udělat. Je to tak? Ano! Ano? Ano. My jsme ti, kteří mohou volit mír. My jsme ten národ. A cestou našeho národa k míru je referendum za vystoupení z NATO. Referendum za vystoupení ze zločinecké aliance. Na začátku jste dostali hlasovací lístky, tak si je připravte. Opravdu máme sílu toto referendum provést, takže až řeknu teď, zvedněte svůj hlasovací lístek nad hlavu a až řeknu tři, zakřičíme chci mír a roztrhneme lístek. Jedna, dvě, tři. Děkuju vám. Děkujeme Selence Procházkové za fantastický závěr. Já si myslím, že těch 40 nebo 45 minut, které tady stojíme, je už na hranici možností. Tak děkujeme všem řečníkům, děkujeme všem, kteří přes tu nepřízeň počasí přišli. Je to fantastický a já si myslím, že je to jenom začátek. Že v tomhletom boji musíme pokračovat a v tomhletom boji se musíme všichni spojovat. Ať zleva nebo zprava, protože je to tak zásadní věc. A hoši nás prosili, protože samozřejmě média budou vykládat, že tady bylo 30-40 zkrachovalců z okraje společnosti, takže bychom se vyfotili s tím neválce. Takže ještě prosím vás, neodcházejte, fotografové vás vyfotí. Děkujem všem za účast a budem pokračovat. Boj nekončí. Zastavme sa, bratia, veď sa oni, stratia Slováci.
Děkujem všem a tímto i naše shromáždění končí, ale jak jsem říkal, boj nekončí. Děkujem a šťastnou cestu domů.